Je 8. března 1861. Ruský spisovatel a filozof Lev Nikolajevič Tolstoj navštěvuje v Bruselu francouzského anarchistu Pierra Josefa Proudhona. Jak se později ukáže, právě tohle setkání bude mít pro Tolstého zcela zásadní význam. Pierre Joseph Proudhon ovlivní jeho politické a společenské názory. Tolstoj se ale při té příležitosti seznámí také s textem nazvaným Válka a mír, který má Proudhon připravený k vydání, a vypůjčí si jeho název pro svůj nejslavnější román. Lev Nikolajevič Tolstoj se narodil 9. září 1828 na šlechtickém sídle v Jasné Poljaně, asi 200 kilometrů od Moskvy. Jeho otec patřil do starého šlechtického rodu, matka byla rozená kněžna Volkonská. Idylické dětství na rodinném sídle ale netrvalo dlouho. Tolstého matka zemřela, když mu byly 3 roky, otec o 6 let později. Lva s jeho 4 sourozenci si pak předávali příbuzní a vychovávali je. Chvíli v Jasné Poljaně, chvíli v Moskvě, chvíli v Kazani. Právě v Kazani začal Lev ve svých 16 letech studovat univerzitu, obor arabština, turečtina. Škola ho ale nebavila, po roce ho kvůli špatným výsledkům vyhodili. Podobně skončil i jeho druhý studijní pokus, tentokrát na kazaňských právech. V 19 letech si však ambiciozní mladík našel jiný cíl. Rozhodl se, že se stane slavným spisovatelem. Pár měsíců se snažil psát v Jasné Poljaně, pak odjel do Moskvy. Tam ale objevil svět večírků, hazardních her a také svět milostných vztahů se ženami i muži. Jiřivý život mu vydržel 3 roky, pak už i jemu začalo být jasné, že dluhy z hazardu nedokáže splatit. Utekl tedy za svým bratrem Nikolajem na Kavkaz a v roce 1853 tady vstoupil do armády. Možná trochu překvapivě, právě v době vojenské služby se mu poprvé podaří prosadit jako spisovateli. V časopise Savremeník zveřejní prózu s názvem Dětství, která se stane základem jeho budoucí autobiografické trilogie. Z jeho líčení světa očima dítěte jsou nadšení jak čtenáři, tak literární kritici. To ale ještě nemá být všechno. Mezi lety 1854 a 55 se Tolstoj zúčastní bitvy o Sevastopol během Krymské války. Své dojmy a zážitky z obrany Krymu proti invazi zahraničních mocností popíše v knize Sevastopolské povídky. Psychologicky a vlastenecky laděný popis válečné reality z pozice očitého svědka ho proslaví v celém Rusku a car Alexandr II. Se dokonce osobně zasadí o to, aby byl vydaný i v zahraničí. V roce 1856 28letý Tolstoj z armády na vlastní žádost odchází a usazuje se v Petrohradě. Bohemský život spisovatele plný alkoholu a hazardu se mu ale brzy přejí a o rok později upadá do depresí. Rozhádá se s většinou svých literárních přátel a rozhodne se opět zmizet. Tentokrát na cesty po Evropě. V zahraničí stráví bezmála 4 roky. Najde tu sice název pro svou zamýšlenou epopej o napoleonských válkách, Vojna a mír, klid duše tu ale nenachází. Natchnou ho humanistické myšlenky, jejich uvedení do praxe v nevolnickém Rusku mu ale připadá nereálné. Po návratu domů se tak trápí pocity marnosti a opět upadá do depresí. V květnu 1862 skončí na psychiatrické klinice kousek od Samary, kde se léčí pitím kvašeného kobylího mléka a venkovským prostředím. Právě tehdy, ve 34 letech, dospěje Tolstoj k závěru, že mu nejvíc pomůže, když se ožení. Pouhý měsíc po návratu z kliniky potká v Jasné Poljaně teprve 18letou Sofii Andrejevnu Bers. Ta se právě dostala na univerzitu, chtěla být učitelkou. Tolstému přišla jako vhodná adeptka pro manželství. Byla morálně čistá, o 16 let mladší, z dobré rodiny. K tomu, aby si ho Sofie mohla vzít, musela splnit jednu podmínku. Přečíst si jeho tajné deníky. V nich Tolstoj popisoval své sexuální avantýry, úchylky, pohlavní choroby i aférku s venkovskou dívkou, která se odehrála už v době jejich vzájemné známosti. Sofii sice čtení otřáslo, ale přesto se svatbou souhlasila. Vzali se v Jasné Poljaně 23. září 1862.
Hned po svatbě se Tolstoj pustí do zamýšleného románu, jehož název si vypůjčil od Pierra Josefa Proudhona – Vojna a mír. Popisuje v něm Napoleonovo tažení do Ruska a vliv těchto událostí na ruskou společnost a absolutistickou carskou vládu. Rozsáhlý čtyřdílný román je vyprávěn prostřednictvím osudů několika ruských aristokratických rodin a zachycuje období od roku 1805 až do roku 1820. Dnes je považován za klasické dílo světové literatury a Tolstému přinesl prakticky okamžitě slávu i bohatství. Po pracovní stránce se Tolstému i nadále daří, on je však přesto nespokojený. Trápí ho sociální rozdíly v ruské společnosti, zejména chudoba rolníků. Rozhodne se proto, že půjde příkladem. Jako šlechtic má řadu podaných, o které se začne starat způsobem, jaký nemá v tehdejším Rusku obdoby. Sám žije tak skromně, jak je to jen možné. Svůj pokoj si vybaví jako celu a k podobnému životnímu stylu nutí také svou početnou rodinu. Tolstým se během manželství narodilo hned 13 dětí, dospělosti se však dožilo jen 8 z nich. V té době napíše další fenomenální román, v němž sice venkovské prostředí hraje důležitou roli, ale podstata je v něčem jiném. V citlivě popsané ženské duši. Jeho hlavní hrdinka, nešťastně zamilovaná Anna Karenina, je přitom tak trochu on sám. Jestliže ve Vojně a míru popisoval, kým v minulosti byl, v Anně Karenině se zaměřuje na to, kým by se rád stal. Od života chce maximum, a to i v případě, že by za to měl zaplatit štěstím své rodiny. A nebo smrtí, stejně jako Anna Karenina v závěru románu. Chtít od života maximum, to v jeho podání znamená zařídit, aby lidé byli ve společnosti šťastní. Aby měl každý přístup ke vzdělání a nikdo netrpěl. On sám se o to snaží alespoň na svém panství v Jasné Poljaně. Děti jeho podaných chodí do jím zřízené školy, Tolstoj se svými rolníky pracuje na poli, obléká se jako mužik, nechá si narůst dlouhé vousy. Na základě studia hinduismu a buddhismu pak přijde s vlastním filozofickým konceptem, takzvaným tolstojovstvím. To spočívá v mravním sebezdokonalování člověka a především v neodporování zlu násilím. Hlas, kterým autor největšího válečného románu nabádá k nenásilnému odporu proti zlu a negativním společenským jevům, je velmi důvěryhodný a Tolstého myšlenka najde v budoucnu mnoho následovníků. Často ji budou připomínat například pacifisté. To ale předbíháme. Teď se píše rok 1878, Tolstému je 50 let a rozhodne se odejít do kláštera, kde drží půsty a žije asketickým životem. A také píše, tentokrát náboženské a filozofické traktáty. Odvrhne pravoslavnou církev, která pro něj představuje pouze nástroj světské moci, a sepíše si vlastní verzi Evangelia, podle které bude žít. Tohle období pak vyvrcholí nápadem darovat rolníkům veškerou svou půdu i majetek, stejně jako všechno, co vydělal literaturou. Už v téhle době chtěl Tolstoj definitivně utéct od rodiny. Zastavila ho ale nenadálá návštěva mladého důstojníka Vladimira Čertkova. Oba muži si výborně porozuměli, Čertkov se přestěhoval do Jasné Poljany a stal se Tolstého nejbližším přítelem. Společně vstoupili do křesťanské sekty Duchoboru, za což je pravoslavná církev exkomunikovala. Své rozčarování z pravoslavné církve pak vyjádřil Tolstoj ve svém posledním románu Vzkříšení, který vyšel v jeho 71 letech. Napětí v domácnosti v Jasné Poljaně, způsobené averzí Lva Nikolajeviče ke své ženě Sofii a neustálou přítomností Čertkova, vygradovalo v noci na 10. listopadu roku 1910. 82-letý Tolstoj se rozhodl, že uteče z domova. O doprovod požádal jen svého osobního lékaře, Slováka Dušana Makovického. Společně cestovali vlakem po Rusku, ale 7. dne se Tolstému udělalo špatně a na stanici Astapovo, 400 km od Moskvy, musel vystoupit. Tolstoj byl v té době pojmem pro celé Rusko. Přednosta stanice v Astapovu mu proto bez váhání přenechal svůj domek a dal zprávu rodině. Druhý den přijel do Astapova Čertkov i manželka Sofie s dětmi. Čertkov i děti šli spisovatele pozdravit, manželka nesměl. U Tolstého lůžka se pak vystřídalo celkem 6 lékařů, pomoci mu ale nedokázali.
20. listopadu 1910 umírá Lev Nikolajevič Tolstoj na zápal plic. Pohřeb proběhne o dva dny později v Jasné Poljaně. K jeho hrobu u sídla Tolstých se s ním přijde rozloučit 5000 lidí. Tak se završuje uchvatný životní příběh Lva Nikolajeviče Tolstého, rozporuplného literárního génia a svébytného filozofa. Muže, jehož myšlenka nenásilného odporu proti zlu později uzrála v takových osobnostech, jako byly Mahatma Gandhi nebo Martin Luther King, tedy v lidech, kteří s její pomocí, a to bez jakékoliv stopy přehánění, dokázali změnit svět. Máte rádi pořad Životy slavných? Ocenili byste další díly? Pokud ano, zkuste se podívat také na platformu Hero Hero, kde od září začíná vycházet nová série. Finanční příspěvek, kterým si nové díly odemknete, nám zároveň pomůže financovat další výrobu. Děkuji vám už jen za to, že tuhle možnost spojit příjemné s užitečným zvážíte, a přeju vám všechno dobré.